Takže potřebujeme vyrobit šipy, jo, tak se tady podíváme, co potřebujeme za motroš. Jo, pozbírat nějaký šitry. Tady. Jo. Tady jsem vypadal na mapě, kde ty věci a ty šipy pozbíráme. Tady si ulovíme pár krocenů. Potřebujeme ty péra na šipy. Akorát jsem tady to motal nějaký blok, čoko. Ty potvoro! Tady to máš. No a jako poslední trochu dřeva. To pokácíme nebo pozbíráme nějaký větve. No a tady potom u ohniště šup. Prstá pohoda. Toto si můžeme dělat tady na zombíky. Jsou docela příjemný. Tady si do mě chtěl vystřelit nějaký kouzelník. Šoupneme tam jedno škopka. Vybereme bednu. Co dopadlo, něco zajímavého. To bude asi těžší, těžší. Ten mývod asi nebude úplně horší. Tady by to mělo trochu lepší grafiku. Vůbec bych si nezlobil. Thank you.